mám tuto otázku. Chceš pravdu, že jo? Jasně. Tak jo. Líbí se ti určitě Moules? Jako, jo, je pěkný. A má pěknou auru. Zase ta tvoje aura. Co to jako je? Tomu by se stejně nerozuměli. To je pravda. Se lepší o tom nic nevědět. Tak, no. Tak si připujem, ne? Tak na nás. Ale dobrý den, pojď si s náma zahrát. Jo, pojď. No dělej, pojď. No dělej. Neboj se. Pojď. Neboj se. S kalekalkama v této místnosti si něco měl. S kalika? To nemyslíš vážně, ty taky? Jak já holky? Já dvakrát. To už nemyslíš vážně. Já to ani na prstech nespočítám. Super, výborný. To je holky! Já to mám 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 holky! Hele, my se snažíme dostat na favku, jasný? V pohodě, stejně tam někdo prošel na chodbě. Kamarou. Hey, sorry, Rejžo, já jsem Zakop. Kde je Sebastian? A kde jsou kurde lektoři? Tak seš poleno? Hej, sorry. Co? Hej, ne. Tohle nemám zapotřebí. Ty fakt zvukáš na kde skurňa byl? Sorry, Rejžo, byl trůnit. Má zažívací problém. Dobře, klapka, holky, ticho, máme málo času. A čas jsou peníze. Můžeš? Dva lomero jedna poprvé. Klap!